jste připraven být v míru a harmonii se svou ženou a vzít si Desdemonu? Ano. Paní Desdemonu, jste připravena být v míru a harmonii se svým mužem Otelem? Ano. Takže manželství je uzavřeno. Jaho, prosím mi neřekl, že tento černý čert se tajně oženil s Desdemonou. Ty víš, že mám k ní pocity. Jsem zkoušel požádat o ruku Desdemonou senátora Brabantia, ale on to mi nepovolil. Tak prosím mi nic neřekl. Klidni se, Rodrigo. Toto manželství bude krátké. Oni se za několik měsíců rozvedou, slibuju ti to. Sám nenávidím toho Černocha. Kvůli tomu, že postavil na pozici náměstka Cassia a ne mě. Cassio nikdy ve svém životě neviděl bitvu. Celý život prožil v plenkách. A co musíme dělat? Mám plán. Dej mi prosím to. Desdemona se oženila s Maurem. Cože? Pane Otelo, Brabancio, otec Desdemony se hněvá. Zabiju toho Maura. Čaroděj okouzil moji dceru. Je to pravda, pane senátore. Čaroděj, ten ještě. Teď mu dá. Mám. Omlouvám se, pane senátoro, ale musím jít. Pozval si mě do hře. Tak půjdu s tebou a řeknu všechno o tobě, čaroděj. Turci zase zkoušejí okupovat Kypr. Otelo, ty jedeš se svou armádou na Kypr, aby se zachránili. Dobře. Pane Dože, omlouvám se, ale mám problém. Tento Maur okouzl moji dceru a teď ho miluje. Já ho miluji ne kvůli kouzlu, ale kvůli jeho příběhům. Pane Brabancio, myslím si, že Otelo je jen ten pravý. Znám ho už dost dlouho. Ano, takže Maure, dávej si pozor. Lhala ona svému otci, bude lhát i tobě. Otelo, odcházíš dnes v noci. Dobře. Jedu s tebou. Slyšela jsem hodně tvých příběhů. Tak půjdu s tebou. Bych mohla vidět všechno svýma očima. Kdy tu bude armáda Turků? Нигде. Co to znamená? Флотилия Турку se potopila v Bourži. Aha, tak to bude hostina na počest této události. Rodrigo, vidíš toho opilého Cassia? Běž za ním a dej si s ním fight. Cassio, jsi opilý jako prase. Bastard. Укліднете се. Cassio, jsi degradovan. Cassio, můžeš jít k Desdemoně, aby ti pomohla vrátit tvoji pozici. Ona má tak velkou duši jako příroda sama. Desdemono, nechci prosit tvé pomoci, ale
Prosím, můž přesvědčit svého muže, aby mi vrátil moje pozice. Udělal jsem takovou blbost a za to mám hanbu. Casio, pomůžu ti s tím, ale slib mi, že takovou blbost už neuděláš. Slibuju ti, prosím. Dobře, promluvím si s mužem. Děkuji moc, Desdemono, děkuji. A už musím jít, tak ahoj. Ahoj. Desdemona, ty jsi mluvila s Cassiem? Ano, za to mi promiň. Otelo, slyšel jsi o lehkomyslnosti benátských žen? Ano. Nevím, ale myslím si, že tě Desdemona podvádí s Cassiem. Nesmysl, lžeš, Desdemona je mi věrná. Můžu se mýlit, protože bývám podezřívavý, tak mě prostě neposlouchej. Emilie, prosím, sledujte Desdemonu. Pohoda. Lžeš mi, kde jsou důkazy? Nelíbí se mi, že mě podezříváš ze lži, ale jestli chceš, mám důkazy o Desdemonině zradě. Když jsem procházel kolem Cassiova pokoje, tak spal a ve spánku řekl o blízkosti s Desdemonou a ještě pokojské viděli u Cassia její kapesník. Co? Zabij Desdemono. Jaga, musíš zabít Cassia do 3 dnů a dostaneš pozici náměstka lejtenantu. Zabiju Cassia, ale Desdemonu lépe nezabijejte. Aha. Bianco, našel jsem nějaký kapesník. Je to tvůj? Co? Není. Tak pak vrátím kapesník jeho majitele. A teď, Bianca, prosím, okopíruj mi ten vzor. Líbí se mi. Dobře, můj člověče. Mám plán. Jaký? Ty si s Cassiem promluvit o Desdemoně a ty budeš někde schován a budeš to poslouchat. Pohoda. Ahoj Cassio. Ahoj. Tak co Bianca, dobrá holka, že? Cože? Nic neslyšel. Ano, je to dobrá holka. Hlavně, že je hezká. Myslím, že možná se s ní ožením. Líbí se mi. Tak to je hezký. Kam teď jdeš? Teď jdu k Biance. Ona mi kapesník hezky chce dát. A tak to tě nebudu rušit, tak čau. Vidíš, on natolik necení Desdemonu, že dal její kapesník své paní. Už všechno vidím. Zabij Desdemonu a Cassia dnes. Když chceš zabít Desdemonu, tak bych ti radil, udělej to polštářem a Cassia zabiju sám. Děkuji. Rozkaz dože. Ty, Otelo a tvoje armáda se vrátí domů. A Cassio bude tady starším radou. Tak to jsou dobrý noviny. 100% ona je ráda, že Cassio byl povýšen. Jdi pryč! Ty jsi mě podvedla. Ne, vždycky jsem ti byla věrná.
Lžeš, jsi lehkomyslná. Proč to udělal? Zapomeň na to, je to kvůli politickým problémům. Desdemona, seď a čekaj na mě tady. Brzy přijdu. Desdemona, co se stalo s tvým mužem? On si myslí, že jsem ho podváděla. Ale to je nesprávně. Myslím si, že se stane něco hrozného. Emilie, prosím, ustel mi postel svatebními prostěradly a když zemřu, svaž mě do nich. No, dobře. Rodrigo, musí zabít Cassia. On bude brzy na této ulici. Udělej to. Udělám to. A! Co děláš? Myslíš, že všechno můžeš? Já ti A! Pomůžte mi. Поможете? Co se tady stalo? Отче наш, єси на небесі, повесі мене твоє кралство. Myslím, že ona je vinná. Воля твоя, як і в небі, так і на землі. Emilie, pojď do zámku a řekni jim o tom. Pomodlila se na noc, aby sočinila své hříchy. Největší můj hřích je to obrovská láska k tobě. O můj bože, zabili na vinou, kdo to udělal? Nikdo. Já sama. Já jsem ji zabil. Ona podváděla mě s Cassiem a jak on mi otevřel oči. To je lež. Jsi kreten, co jsi to udělal? Jako ti lhal, to já jsem dala kapesník Desdemony ke Cassiovi, protože on mi to řekl, je to vše... Dožeňte ho! Cassio, promiň mi. Já byl čestný zloděj. Nezabil jsem z gněvu, ale obětoval jsem čest, jak jsem si myslel.
Otelo, jak ho jde k soudu a Cassio se stane starším na Kypru. Neobněkč mě. Zabil jsem toho, koho jsem miloval nejvíc. Řekni to senátu.